Shatterhand a Winnetou. Bílý muž, jenž přešel velikou louži, aby na divokém západě našel svou novou vlast a vykonal činy, které mu vynesly nesmrtelnou slávu. A poslední náčelník Apačů, na kterého už doléhá stín tragiky jeho národa, ale který bez váhání nasazuje život, má-li se do pomoci právu k vítězství. Tož vydejme se na pouť nekonečnými dálavami amerických prérií, hlubokými údolími i povrcholcích vysokých pohoří a prožijme s nimi veliká dobrodružství a nemilosrdné boje za čest a slávu. Jdeme. Cezuru, stát! Tomu říkám čistá práce. Tady, vážené publikum, naše nejnovější zázračná medicína, aqua salamandra, léčí všechny bolesti vašeho těla i vašeho srdce. Zkrášlý a omlad. Jak vám to povídá? Ne, protože je to můj otec. Je to prostě pravda. Lepšího a věrnějšího kamaráda a vůbec člověka na světě nenajdete. A na to se napijem, chlapci.
Ty taky, tu máš. Tak na zdraví. Na zdraví. To je ale dneska, holko. Něco jistě visí ve vzduchu, svrbí mě skalp. Nebo to, kde jsem ho dřív mýval. Musím otevřít okno. No, co to moje oči vidí? Cizí muž sem koně řídí. Nějaký zelenáč, jestli se nepletu. Jí? Nikdy nechoďte na slunce bez klobouku, příteli. Nejste snad zraně, vážený pane? Nikoli. Mám tady totiž novou zázračnou medicínu skvělou. Děkuji, mě osobně nic není. Jen můj kůň je pro mě o pár čísel věč. Kdo to je? Do toho bych se hned zamilovala. No. Srdečný dík, Sire, jste velmi láska. Dobrý sňatko. Tak se to dopadlo. Můj rum vám snad nechutná? Je chutná. Já kašlu jen tak pro zábavu. A? Rád bych se vás na něco zeptal, pane. Koho nebo co tady hledáte? Eh? Hledám papír jak polymestra parind. No, neznám. Jak vypadá? Prostřední velikost má červená křídla. Mnohdy mívá i modrá, ale to už není tak vzácný. No, motýl. Já totiž sbírám motýl. Mířil jsem jen na tamhle tu flašku, ale puška se mě trochu zakejvala. To nebylo na vás. Tak, to je něco jiného. Já myslel, že to měl být žert. To se všichni budete moc divit. Jak uvidíme, jaký bude, až se ti vrátí. To bys rád věděl, co? Boháč. Kam utíká? Strašný boháč. Můj otec. Ano. A na to se napije. Ať žije starý Erik Engel. Ať žije. A ještě něco, ale je to zatím tajemství. Nesmím o tom mluvit. Teprve až se otec vrátí dostavníkem ze Salt Lake City. Co ode mě chcete, pane? Jsem prosím magistr Jefferson Hartley, veterinář a lékař. Jsem zdravý a můj kuň taky. Žádný obchod, drahý pane. Mám tady aqua cimborazo amore. Pouhé tři kapky postačí, aby k vám děvče zahořelo opravdovou žavou láskou, milý pane. Jen $3, celá lahvička, zabav. Kdyby mě nemilovala bez vaší vodičky, doktore, pak by to za moc nestálo. Poštovní dostavník, jede poštovní dostavník. Jak to, že jede už bez kočího? Stůj!
Já najdu tvého vraha. Pět koní, jeden byl bez jezdce. Přijeli odtamtud. Tady se skočili. Jejich stopy vedou k cestě. Proč pak nechali koně tady? Jedna stopa vede tudy dál. Druhá přichází z dola od cesty. Jdi po ní. V těchto místech číhali v záloze. Ano, čekali tu na dostavník. Aha. A tady dál něco vlekli. K boji nedošlo. Byli střeleni do zad. Ne, k boji nedošlo. Byla to zákeřná vražda. Trampové, banditi. Třetího probodli, ale ten zmizel. Pak musel zůstat ve voze. Žádný kůň nenesl dvojí břemeno. Jeden ze zavražděných byl Engel. To byl asi ten, který zmizel. Tak po které stopě půjdeme? Můj bratr Charlie pojede do Tulsy a Vinnetou za těmi bandity. Říkám, že v pokladně bylo jen 50 dolarů. To musím jako pošmistr vědět. Kromě toho, podle seznamu cestujících, byli v dostavníku jenom dva. Ten nešťastný mistr Engel a pak nějaký Brown, který zmizel beze stopy. Každý druhý zločinec, si říká Brown. Ti lotři jistě nehledali peníze, ale něco docela jiného. Co jiného by mohli hledat? Třeba velikonoční vajíčka? Co je, Frede? Kam jdeš?
Ani krok. Moc přátelsky mě nevítáš. Vrahu. Příště se líp podívej, na koho střílíš. Pamatuj si to. Hej, ty starý zelenáči, přejdě zas jednou vidět. To je ten vrah, pověste ho. Ne, počkat. Co pak nemáte oči, pánové? To není bandita. Podívejte na jeho vraníka a ty dvě pušky. Jestli to není medvědobíka, Henryovka s ním svůj skalp s octem a olejem k snídaní. To není sam. Ano, je. A tě vítán v této zemi nejslavnější mezi všemi. Nejznámější ze všech men. Hrdina Old Shatterhand. Old Shatterhand? Osobně, jestli se nepletu. Hledáte Trampy? Ano. Tady Fredu Englovi zavraždili otce. Ta sebranka tulácká. Je mi to líto, příteli. O tom si promluvíme v Tulze. Ne, ne, já musím dál. Najít vraha. Už není třeba. Tomu je v patách Vinnetou. Tomhle se už podílet nebudu. A mý lidi taky ne. Drž hovo. Co to tu bylo? A nic zvláštního. Jen v údvorce zase bouřil, protože ta akce s dostavníkem mu nic nevynesla. Ostatně na něco si zapomněl. Chtěl si nám ještě něco říct. O co šlo vlastně s tím zatraceným dostavníkem? Pojďte se mnou. Musím si s vámi promluvit, ale držet hubu. Jasný? Jasný, Konele.
Jako hrob. Slyšeli jste už někdy o pokladu na Stříbrném jezeře? To jsou přece jen pohádky pro děti. Tak, myslíte? Jenomže Hartley se v Tulze dověděl, že jistý Engel má plán, na kterém je cesta k Stříbrnému jezeru. No a ostatní jste už zažili sami. S tím dostavníkem. Engel? To je ten chlap dostavníku. To byl ten chlap dostavníku. A ten plán? Tady je půl plánu. A kdo má druhou půlku? To ještě nevím. Ale ten Engel měl syna. A ten by měl vědět, kdo má druhou půlku. Kde ho najdeme? Gonzales a Hartley jdou po něm. A doktor ten už ho správně ošetří. To bychom se měli napít. Kam jste skovali sudy s kořalkou? Tam nahoru. Když starý Engel jel do Salt Lake City a vyptával se, jestli v Rockies ve Skalický dvora... Nahoře někdo je! Sem, honem, tady je! Pozdř, to jsem já! Stanley, už ho mám, už ho držím! Rychle, Stanley! Stanley, rychle! Rychle! Já jsem! Světlo, světlo, rychle, světlo! Co se děje? Co je Connelly? Špion. Kde je ten lump? Brands. Vždyť je to Brands. A kde je ten špion? Utekl krem. Za ním, rychle! Prohledejte všechno, nemůže být daleko. Woodward je uzavři přístup k lesu. No to je už pozdě. Rychle! Noxy, všechno prohledat. Musíme toho chlapa najít. Sem, za mnou! To vám vzkazuje Vinnetou, náčelník Apačů. Kdo se odváží porušit mír, stvrzený přísahou, zemře. Nejlepší stopař mezi Tulzou a Wichitou a teď už nezvěří ani chcíplou myš. Na to je aqua salamandra. 10 kapek do žrádla a ucítí tu myš dřív, než se vylíhne. No tak nic. Hej, aqua salamandro, kapak, kapak. Chci se podívat, jestli bych nahoře neprodal pár kapek. Pánové nechtějí, aby je někdo rušil. A tak, to jsem nevěděl. Tak tedy půjdu a zkusím štěstí venku u pošmistr. To nedělej, jeho žena je stejně ošklivá zlá jako předtím. Před svoje kapky. Když starý Indián umíral, daroval mu ten plán. Pak se otec vrátil a rozhodl se, že bude se svým přítelem Petersonem poklad hledat. No a pak odjel do Salt Lake City, aby vyřídil právo držby. A pak... Přitom ten plán nikomu nepomůže. Na to byl otec moc opatrný. Opravdu. Rozstřihl plán na dvě poloviny. A tu druhou dal Petersonovi. A kde je teď Peterson? Čeká na Butlerově farmě, měl tam s otcem sraz. Pryč od okna, nebo vás odstřelí. Dostal jí do levého ramene špion, špionská. Ten se hned tak nevrátí, jestli se nepletu. Hí? Jenže vy se pletete, Seme. Ti lumpové teď vědí, kde plán najdou. Musíme si pospíšit, jinak je Peterson i plán ztracen. Já poklad nechci, můžete dostat můj podíl. Ale pomozte mi najít vraha. Ne, milí příteli, mě nelze koupit. Ale v zájmu spravedlnosti vám pomohu. Díky.
Musíme dorazit na farmu před bandity. Proč tak pospícháte vy dva? To se nedozvíš. Pozor, přichází Kornel! Nemůžem se ani dospat. Všichni poslouchejte. Ale... Tak stávat! Honem lidi, honem! Bude to! Náš přítel včera večer v Tulze slyšel, že na Butlerově farmě zahalí hromada věcí. Co vlastně? Jídlo, dobytek, peníze, všechno, co můžeme potřebovat. Nebo ne? Jasný, jdeme. Připravit se. Vyrazíme hned. To nás může stát hlavu. Farma je dobře opevněná. Tak, ještě něco? Ano, jsem proti. Woodward je proti. Ano, rád bych věděl, proč nejedeme do Eldora, jak bylo dohodnuto. A nespojíme se se Schnellerovou partou. Ty odmítáš poslušnost? Přesně tak. Předstup. Woodwarde, počítám do tří. Jedna. Nejsem proti tomu sám, Corneli, ale i Brent, Dicky a oba Johanssonové. Tři. Chce ještě někdo něco říct? Přiveďte koně. Jen k Butlerově farmě. Postavte hlídky. Velitele, ke mně!
Vítám vás na naší farmě. Děkuji, paní. To jsem si už dávno přála, poznat pár správných chlapců z prérie. A vy jste mistr Hopkins, jestli se nepletu. A tento švihák ze světa je Gunstick Uncle poeta. Kdykoliv jsem tak pochválen od rozšafných a krásných žen, pak rád se chci své slávy vzdát. A přestanu už veršovat. No, Frede, bylo to jen oblast, co? Kde je tatínek? Je mrtev. Co? Zavražděn cestou do Tulzy. Frede. Všecko ten prokletý plán. Kde je Ellen? Odjela dnes ráno s otcem chytat ryby. Každou chvíli už by tu měli. Proboha. Banditi. Trampové. Zpátky. Kam jedete? Kdo jste? Já jsem Petersen. To je moje dcera. Aha. To nám ušetří spoustu práce. Přiveď Cornela. Co to má znamenat? Drž hubu a mluv je, když se ptám. Zajeli je. Co s nimi udělají? Mají rukojmí. Držte ho pevně. Co hledáte? Co od nás chcete? Nenamáhejte se, peníze u sebe nemám. Kde je ten plán? Nevím, o čem mluvíte. Tak, víte to už teď? Odkud máte ten plán? Tady se ptám já. Kde je Engel? Co jste s tím člověkem udělali? Vy vrazi! Ne, ne, tatínku. Kde je ta druhá půlka plánu? Řekni mu to, tati, řekni mu to. Mlč, Ellen. Dáma je rozumnější. No, bude to? Tati. Polož toho na zem. Ne, plán je na Butlerově farmě. Paní Butlerová. Ano? Dejte mi ten plán. Plán? Cornelovi jde jen o něj. Ať si ho vezme, když pustí Ellen a Petersna. Ne, Frede. Můžeme jim zachránit život, když si plán necháme my. To nás má ten zatracený poklad všechny zničit. Žili jsme přeci i bez něho. Okamžik. Jede sem posel. Ukáž, ať se podívám. Ten jezdec přijíždí s bílou vlajkou, pokud vidím je sám. Snad si k nám jede jen usušit košily. Tak co je? Nesu vám poselství od našeho velitele. Co od nás chce? Druhou půlku plánu, krmivo pro koně a $5,000. Víc nic? Ne. Když podmínky splníte, propustíme zajatce a odjedeme. A když ne? Vypálíme farmu, pověsíme oba zajatce a vás všechny taky. Co vy na to? To nemohu rozhodnout sám. To znamená? Potřebujeme čas na rozmyšlenou. Jak dlouho? 2 hodiny. Co s námi udělají, tati? Nedělej si starosti, dítě. Paní Butlerová jim jistě ten plán dá. A pak nás propustí. Nikoho z ostatních k ním nepouštějte. A žádné řeči s nimi, jasné? Jasné. Při nejmenším pokusu útěk zastřelit. Vzali si 2 hodiny na rozmyšlenou. Máte pěkné, přátelé. Zbývá jen jedno. Musíme ty bandity napadnout. To nemá smysl. Líp udělat nesmysl, než vůbec nic. Ne vždycky. Ale něco přece musíme udělat. Nenecháme je tam. To jistě ne, chlapče.
Ale trampové mohou sledovat každý náš krok. Každý ne. Jak to myslíte? Pojďte. Tady je voda. A drž mu ruku pevně. Můj muž dal tenkrát tu chodbu zřídit jako poslední možnost útěku. Vstup je asi tak stopu nad hladinou, podle toho, kolik napršelo. Hmm. A kde chodba končí? Daleko v křoví. Tam, kde teď táboří ti vagabundi. Díky, to stačí. Zlom vás, Frede. Něco nového? Ne, bude klid. Málec je hotov. Díval toho sem. Potřebujeme ještě další deky. Dva to tam, tak. Tak, tady ho máte. Dobrá. Druhé dělíte přesně takhle. Prach je suchý? Je, ale potřebujeme ho víc. Tady je. Chytrá hlava, ten náš Kornel. Na co všechno nepřijde. Nač potřebuje paní Butlerová čas na rozmyšlenou? Obdržet! Žádný žvanění! Půl plánu přec nemá cenu, proč jim to nedá? To taky nevím. Tak co, vidíte je? Ne. Ale teď by už přece měli vylézt. No, měli by, měli. No, koukněte se sama. Chceš? Chci se tady mrknout na tu hezkou holku, to se snad ještě smí, nebo zpátky, ne? Zpátky, Karel to zakázal. No co ho zakázal už kolik měsíců? Jestli nás objeví, vezměte si toho opilce a já ty dva strážce. Pryč, nebo to boukne. Nehýbejte se. Dej mi taky kus. Co to bylo? Ale nic. Ale něco jsem slyšel. Podívejte se na něj! Ale pánové, teď mi zmizel. Vy taky zmizte. A co nejrychleji. To dovolte, já sloužím vědět, co děláte vy. Říkal jsem, abyste zmizel. To má snad být hrozba? Počítám do tří. No prosím, jedna, dva, tři. Zase jedna díra v klobouku. Vaše způsoby jsou odporné. No dobře, dobře, ustupuji hrubému násilí. Pojď, Herakle, si jedem. Lhůta prošla, přiveď zajace. Nepřehlédla jste se, paní Butlerová? Bohužel ne. Můj bože, jestli ti dva... Ne, teď to slízní ti praví, jestli se nepletu. Hí. Kde jsou ti dva? Kde? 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 Všechno připravit, vyrazíme.
Děkuju. Děkuju vám. To přišlo opravdu v posledním okamžiku. Teď to už začne, jestli se nepletu. Cítím to ve vzduchu. Až ti loci přijdou blíže, nikdo z nich se nevylíže. Skolím řadu jejich těla pošluje do pekel. Chtějí nás zapálit. Připravte vědra s vodou. Rychle. Thank you.
Sem! Rychle na koně! No. Děkujeme statečnému náčelníku Osagu. Kornel uprchl. Jakhanmet Aka! Thank you.
leží-li Stříbrné jezero opravdu na území Utahu, pak by tento plán přesně souhlasil. Zde tato kresba na levém okraji představuje bizona, který líže bílý kvádr. Souhlasí, to je indiánská značka pro slanou vodu. Pak je to Solné jezero. A tady slunce ukazuje směr na západ. Tady okolo, podél padajících vod, kaňonem duchů. Až k Stříbrnému jezeru. Podle této staré indiánské kresby je jezero obklopeno strmými skalními stěnami a na dvou místech rozděleno stupňovitými skalními terasami, po nich se v kaskádách valí voda. Souhlasí. Stříbrný třpit kaskád dal jezeru jméno. Které nemá nic společného s pokladem. Pokud to mohu posoudit, je k jezeru jen jediný přístup. Tady, k severozápadu. Skalní rozsedlinou. Tím lépe. Tu najdeme. Nad tím jezerem je jeskyně. Ano, a v té je právě poklad. Ten starý indián měl pravdu. Ten poklad nosí jen neštěstí. Ovlásek a skončili jsme stejně jako můj otec. Je mi to líto, Frede. Právě tvůj otec, který nikdy nikomu neublížil. Ano, taky jsem kdysi věřil tomu, že dobro je odměňováno a zlo trestáno. Opak je pravda. Dobří vždycky doplácejí. Ne, Frede, to nesmíš říkat, to není pravda. Ale ano, je to pravda. Ale slibuji ti, že se to změní. Pomstím svého otce a sám přitom zahynu. Vlastníma rukama. Přestaň, prosím tě, přestaň. Frede, já tě chápu. Já vím, jak je to pro tebe strašné, ale... Nemohu se s tím tak snadno vyrovnat, Ellen. Musíš to pochopit. Ellen. Ellen. Mám o tebe strach. Jsi teď tak pomstychtivý a tak plný nenávisti, že pro mě nemáš už ani... Dceru Ellen vemu sebou. Bylo to přání Erika Engla i moje, podívat se na ten poklad. Napřed ho najít, jestli se nepletu. Upřímně řečeno, nechci se vzdát něčeho, na co jsem se tolik těšil. A já jsem slíbil Fredovi, že mu pomohu pomstit jeho otce. A proto, pane Petrsne, myslím, že budeme jezdit spolu. Rozumím. Myslíte, že mě Cornell bude pronásledovat? Ovšem. Vinetu zná dobře území kmene Utahů. Povede nás. A tuhle San Hopkins pojede přirozeně taky. Děkuji uctivě. Musí být přece taky přitom. Mladého muže je vždy třeba. Potom vám musím říci, že když tam jdete všichni, v té touze po pokladu, já nezůstanu vzadu. Tady se utáboříme. Corneli, podívej se na ty lidi, s takovýma mátoama toho moc nesvedeme. A bez toho plánu Stříbrné jezero stejně nenajdeme. Za pár dní přijede Schniller se 60 muži do Eldora. Hartley tam odjede a počká na něj. Ale mezi tím bude už Petersen dávno u jezera. Tomu přece musíme zabránit. Zabráníme. Počkej, stříček ti přece nic neudělá.
Tak leď pomaleji. Stříže ti nechce ublížit, tak počkáš konečně po tu hromí zrna. Co je vám tady k smíchu? Takový papílio polim nestorpa rinda je strašně vzácná kořist. To věřím, ale jestli vám záleží na životě, radím vám, abyste byl opatrnější. Potlouká se tu všelijaká sebranka. Oho, mám rychlého koně a dobrou pušku. Ostatně, jmenuji se Harold James Agnes, Lord of Castlepool. Dobrý den. Velice mě těší. O? Sam Hawkins, Lord of Whiskey and Soda. To je Old Shatterhand a to je Winnetou, náčelník Apačů. A pak ty koně jsou Hatatitla a Ilši, tohle Henryovka a stříbrná puška. S dovolením, vaše lordstvo, můžeme toho hotý koně a tu puf pušku vidět? Ale prosím, pane. A na tom se dá jezdit? Ovšem, je pro mě jen o dvě čísla větší. A s tou věcí se dá střílet? Ale já nemyslel střílet jenom tak do vzduchu, milorde. Fifi, já myslel trefit se. Musíte počkat. Oh. Bravo. Ach, orel sletěl k zemi, jsem překvapením němý. Ať jsme to nevěděli, ten pán je přímo skvělý. Děkuji vám, děkuji vám. Přesto bych myslel, že bude lepší, když pojedete s námi. Děkuji, lorde. To bude veliká čest pro mne. Co znamená ten kouř? Nějaký táborový oheň. Ne, to je kouř smrti. Bude líp, když počkáš tady. Přepadení provedlo víc než 10 mužů. To byl Cornell se zbytkem svých lidí. Vypálili celou vesnici u tahů. Ale mezi mrtvými nevidím žádné bojovníky. Muži byli na lovu bizonu. Zničili vaši vesnici! K zemi! Mám takový pocit, že my dva se už od někud známe. Střílejte jen do koní. Thank you.
My jsme přátelé! Přátelé utahu! Kde je Ellen? Stříleli odtamtud. A k jihu vede stopa. Co je to? Dopravte plán do Eldora, jinak mis Petersonová zemře. Musíme tam jet. Ne, to nemůžeme. V Eldoru se schází sebranka z celého západu. Nikdo neví, kolik jich tam je. Ať je jich kolik chce, musíme ji osvobodit. V tom případě je jediná možnost. Znáte ten plán? Přesně. Najdete Stříbrné jezero bez něho? Ovšem. Dejte mi svou půli. Vy taky. Pojedete i hned do Eldora. Vinetů bude všechno pozorovat a řekne nám, jestli Cornell na náš návrh přistoupil. Poslouchejte. Tady. No, už mě bojí celý tělo. Zavřete ji do kostela. Taky se těším, že jste. Kde se tady zase bere? Kde jste jí dopadl? To ti povím potom. Co je se Schnellerem? A je v lese Animas. Může se s námi sejít nejdřív za týden. Aha, tím líp. Nerad bych se dělal ještě s ním. Poslyšte, chlapci! Musíme pokračovat v cestě, nejpozději zítra. Budete moci, jenom až se dovíte, o co jde. Uvidíte, že budu opravdu potřebovat každého z vás. Slyšeli jste už někdy mluvit o pokladu na Stříbrném jezeře? A o to jde. O ten poklad, hlupáci. Kdo jde se mnou? To je právě ten, na koho čekám. Co chcete? Navrhuji výměnu. Poklad v jezeře za život té dívky. Tak to by byla špatná výměna. Teď už mám obojí. Seberte mu plán. Já už ho nemám. Obě poloviny měl Peterson, když nás přepadli utahové. Já jediný by vás živí. Mě neoklameš. Až se rozhodneš mluvit pravdu, tak mi to řekni. Zavřít! Pusťte mě! Pusťte mě, nebo... Pusťte! Nepotřebuju plán. Znám cestu. Dovedu vás ke Stříbrnému jezeru. Ale musíte propustit Ellen Petersonovou. Dobrá. Vyrazíme za hodinu. Kde je miss Petersonová? Zaveďte ho k ní.
A ještě něco. Kdyby se objevil některý z tvých přátel, tak... Já vím. Rozestavte hlídky po celém okolí. Dobře, na koně! Neboj se, Ellen, Cornell vezme jen své lidi. A s těmi si naši přátelé poradí. Ale jsme tu jako rukojmí. Vím. Old Shatterhand je vláká do pasti a proto musí být u jezera dřív. Už vím, co myslíš. Musíme postupovat co nejpomaleji. Naši jedou kratší cestou přes území kmene Utahu. Nesmysl. Dáma si odpočine, až budeme u jezera. Jedeme dál. Jen jeďte, jeďte. Už u tamhle toho stromu nebudete vědět, jak dál. Dobře. Vstát! Tady se utáboříme. Sundejte sedla a rozdělejte oheň. Já se zatím porozhlédnu. Obklíčili nás Utahové. Celý les je plný indiánů. Rychle na skálu. A všechny pušky sebou. To ale není hezké rušit nás uprostřed noci. Thank you.
Vede tváře jsou obklíčeny mými bojovníky, ať se vzdají. Co jsme utahům udělali, že nás napadají? Přepadli jste naši vesnici a zabili naše ženy a děti. To není pravda. Když jsme vstoupili na vaše území, vesnice byla už zničena. Aravatea! Tady stojí Ovuta Avat, velký vlk náčelník utahů. Říkám, že vaše slova jsou lež. Tady stojí Old Shatterhand, kterému říkáte Pokajmu. Ještě nikdy jsem neřekl nepravdu. Pokajmu? Nikdo z nás utahům nikdy neublížil. A kdo zabil malého medvěda? Nikdo. Zasáhl jsem ho pěstí, když chtěl zabít jednoho z mých přátel. Malý medvěd není mrtev, jenom spí. A proč jste na nás včera stříleli? Museli jsme se bránit, když nás tvoji bojovníci napadli, ačkoliv jsme přátelé utahů. Když je to pravda, pojďte s námi a uznejte rozsudek starších. Jako přátelé? Jako zajatci. Ne! Budeme bojovat. To je vaše smrt. Možná, ale mnoho tvých bojovníků umře s námi. Mysli na mou kouzelnou pušku, náčelníku. Hey. Slibujete, že se podrobíte rozsudku starších, ať je jakýkoliv? To uděláme. Ty slib, že si jako hosté smíme nechat zbraně. To nemůžeme, ztratíme náskok. Slibuj, hok. Domluvil jsem. Počkejte tady. Koně si necháme u sebe, ať se stane cokoliv. Melonka keptate a také na pokajnice tenk. Tak jak já. Doufejme, že jsou už po snídani. Co za kemi mamá na zána chudéno, chudáno. Jděte ke stanu. Bledé tváře se zastaví tady a počkají, až bude slunce stát nad hlavou a rada starších vynese rozsudek. Vaše koně zůstanou tady. Myslí Old Shatterhand na útěk? Ne. Ale jsme hosté, nikoli zajatci. Správně. Na to nezapomeň, náčelníku. Nebo nechám promluvit svou kouzelnou pušku. Podívej se. Rozuměl jste řeči, náčelníku? Slíbil jste, že se podrobíte rozsudku starších. Tak dlouho nemůžeme čekat. Musíme dál. Až se stín dotkne kopí, bude rozsudek vynesen. Už jsme ztratili celé hodiny. Okay.
Hazelpulle. Zase nějaká nepříjemnost. Ano, ale pro koho? Porada skončila. Však už bylo na čase. Rozsudek nabyl platnosti a může být vykonán. Vykonán? Ale to zní ohavně, to zní jako by... Tiše. Jde sem náčelník s kouzelníkem. Já kouzla jsem zvědavý. Rada starších říká, že bledé tváře prolili krev našich žen a dětí. Proto jsme vykopali válečnou sekiru a přísahali, že zabijeme každou bledou tvář, která nám padne do rukou. Ale vy si smíte život vybojovat. Ne všichni, jen ten nejstatečnější. Old Shatterhand. A když zvítězím, budou i moji přátelé svobodni? Ano, ale ty nezvítězíš. Bojuji s tebou já, velký vlk. Jaké jsou zbraně? Tomahawk a nůž. To je unfair. Jako bych já žádal, aby mě porazil v kuželkách. Ať si dá bledá tvář pozor na jazyk. Souhlasím. Kde budeme bojovat? Pojď se mnou. Dobrá. Ale nenechám zde ten kámen ležet. Mohl by nám v boji překážet. Neukážeš-li víc odvahy, budou se ti smát. Až bude tvůj skalp viset na mém opasku, řeknou, že patřil zbabělci. Když jsi tak odvážný, zůstaň konečně stát. Mám už toho dost honit starou babu. Thank you.
Tedy? Kdo je vítězem? Jeho skalp patří mně, ale já ho nechci. Jsem přítelem indiánů. Velký vlk není mrtev. Daruji vám jeho život. Huga Amon Onkto Kaimu. Co je s Ellen a Fredem? Jak se daří mému dítěti? Dobře. Cornel s návrhem souhlasil. Táhne ke Stříbrnému jezeru s oběma jako rukojmími. Pak je nejvyšší čas. Počkejte. Jel jsem kolem vesnice Utahu. Vyrazili za vámi. Jedou po vaší stopě. Pojď, bratře. Jestli Cornela nepředhoníme, je Ellen ztracena. A Fred taky. Tam dole už jedou. Vede je dunivý hrom, je jich přes 30. Tak tedy velký vlk porušil dané slovo. Tak to není. Velký vlk se ještě neprobral k životu. K porušení slova byli svedení. Poštval je dunivý hrom. Jedou přesně podle plánu. Podle padajících vod, kaňonem duchů k Stříbrnému jezeru. Ke kaňonu to není daleko. Budeme tam ráno. V soutězce? 6 mužů s puškami. A kdo je tam vláká? Vinetu. Téhle skály jsme projeli už včera. Jezdíme pořád v kruhu. Měli jsme asi zatočit doleva. Plán říká jen kolem padajících vod, ale neudává směr. Doleva. Kde to jsme, Fred? V kaňonu duchů. Vede tudy indiánská stezka. Zítra jsme u Stříbrného jezera. Frede? Ano? Vede k jezeru i jiná cesta? Ne. Kdyby byl Old Shatterhand před námi, viděli bychom jeho stopy. Mohli projít před několika dny. Krom toho jistě stopy zahladili. Buď klidná a pokus se trochu spát. Ano.
Utahové přijíždějí. Pušku má jen dunivý hrom. Dobře. Objevil jsem Kornelovi stopy. Ještě dnes ráno tábořil tady. Nesmíme ztratit ani minutu. Jsou všichni ostatní připraveni? Ano. Uzavřou kanion na horním konci. Dobře. Složte všichni zbraně, jinak promluví má kouzelná puška. Nic jiného nám nezbývá. Zdejte se, nebo se nikdo z vás nevrátí živý. Proč se skrývá Vinnetu, náčelník Apačů? Říká, že je náš přítel. Tady jsem. A... Velký vlk potrestal zrádce. Ong Daghelon, Ovucavach. Velký vlk drží svou přísahu. Prosí pokaj mu, aby ušetřil bojovníky útahu. Mezi ním a útahy nechť je válečná sekira zakopána. Kudy vede cesta dolů? No, bude to? Pokud vím, tak skalní rozsedlinou. Měla by být někde před námi. Stát! Nikdo nepojde napřed. Každý dostane svůj díl a kolik dostane, to určím já. Zajatci jdou s námi. Greg a González zůstane u koní. Vyšli jste můj rozkaz. Nikdo nepřijde zkrátka. Že nás dřív propustíte, než vám řeknu, kde je.
Mluv, nebo to děvče zemře. Počítám do tří. Jedna, dva. Na plánu bylo místo pokladu vyznačeno černým kroužkem. Na druhém břehu jezera. A dál? Je v nějaké jeskyni nebo díře na skále. Velmi blízko nad hladinou vody. Kácejte stromy, postavíme bor. Jsi docela tiše, Ellen. Pokusím se dostat k vodě. Mám ruce svázané řemeny. A půže se ve vodě vytáhne. Dělej, jako bys chtěl pít. Co je to tam? Piju, vidíš, ne? To bylo naposled. Dělejte rychle, potřebujeme ještě dva. Na čtyři máme trče dva, jeden stačí, ne? Jdu dolů k jezeru. Stůj, proč zrovna ty? Zbázil se z kreku? Dobře, budeme losovat. To pro mě, za mě. Stát! Ani se nehněte! To by se vám tak líbilo, co? Rychle, rychle! Pojedu s Hiltnem, Noxem a Hartlim k jeskyni. Když se do tří hodin nevrátím, toho chlapa povězte. S ní si můžete dělat, co chcete. Rychleji, jděte sebou, rychle!
Já jsem přítelem všech Indiánů. Náčelník opravdu dodržel slovo. Žádám vás o pomoc. Ne pro sebe, ale jen proto, abych potrestal bandity, kteří prolili krev vašich žen a dětí. Jsou zlí a špatní. A mají zbraně. Ale s vaší pomocí nad nimi zvítězíme. Houk, domluvil jsem. Hej, tamhle přistane. Kdo jsi? Nitro van Hawaii. To je Tonkava. To znamená velký medvěd. Nebach, šeba, omne on. Strážce pokladu. Kde je poklad? Nijako mi on. Kde? Kde je poklad, ty pse? No, však ho najdeme i bez tebe. Tři hodiny jsou dávno pryč.
Připravte oprátku. Zkusíme to ještě jednou. Kde je Kornel? Proč se nevrací? Podívej se sám. A však ty promluvíš. Odlažte ho a povězte. Ne. Ne! Ať panenka vidí, jak třepe nohama. Chytej! Povalit kámen. Toho mám dost. Stát! Všichni stát! Ani se nehnout. Prosím vás, ne, mám ženu a dítě. Papilio purim nestor parinta. Přátelé? Utahové jsou stateční bojovníci a Velký vlk je dobrý náčelník.